Lumír láska, Maitreya Buddha sutra, aneb prázdnota, matka dědiců nesmrtelnosti. Úryvek z knihy ve znakové řeči. Spatřil jsem příležitost k ukončení svého vlastního utrpení, ve kterém již nemusím trpět představami pýchy, která se opírá o představu, že sklon k představě vychytralosti a představě dominance jsou snad nějaké úžasné kvality, které mne jsou důstojné. To je zahradník, který je závisti prostý. To je zahradník, který netrpí potřebou sledovat to, co roste u souseda. To je zahradník, který se stará výhradně o svou vlastní zahradu. To je šťastné a spokojené srdce.